Dobrý den, vítáme vás u dalších reflexí a děkujeme, že jste si na nás klikli. Poslanecká sněmovna včera schválila vládní návrh státního rozpočtu na rok 2023 s deficitem 295 miliard korun. Další zadlužení se odehraje na fondu dopravní infrastruktury, které se k tomu samozřejmě přičte. To znamená, to zvýšení dluhu je už teď o víc než 300 a kdo ví, jak to dopadne. Jak moc celkový deficit souvisí s mimořádnou situací a s vládními výdaji? A jak moc souvisí s rozpočtovým populismem? O tom bychom si chtěli povídat v dnešních reflexích. Vláda reaguje na kritiku vysokých deficitů, že je pro ní důležitý sociální smír a solidarita což je pochopitelné v době, kdy lidé opravdu platí vysoké zálohy za energie a tak dále a tak uh, dále. Ale já to beru, beru jako jistý druh obrany uh, proti, proti neodvaze. Ne, tak uh, samozřejmě, že v téhle situaci velmi turbulentní je solidarita a sociální smír velmi důležitými hodnotami. Ale tohle je trochu pojmové nedorozumění, že ji dosáhneme zadlužování. Solidarita se dosahuje přerozdělováním. Ti, kteří mají peníze, dávají peníze těm, kteří je nemají. Ale zadlužování samo o sobě solidární není. Zadlužování ve svém důsledku ublíží všem a nejvíc paradoxně ublíží těm nejchučím. Uh, já mám pocit, že třeba my dva, který sedíme, asi solidární jsme, protože i když se jako razí jiná teze, že bohatí by měli platit víc, oni platí víc, než, než ti, kteří mají. No já nechci říct, že my jsme bohatí, ale ale máme vyšší, vyšší mzdy a z těch platíme vyšší odvody. To je logické. Z vyšších mes platíte hmm? vyšší odvody a z dražších nákupů platíte vyšší DPH, takže už v této chvíli ta míra solidarity, té povinné solidarity. Ona je tady taky velmi silná, nepovinná. Ale míra té povinné solidarity je v tom daňovém systému veliká. Ale dobře, pokud se někomu zná malá, ať ji zvýší. To, to je legitimní politické rozhodnutí. Já bych pro ně nehlasoval, ale je to legitimní. Ale když argumentujete solidaritou a zadlužujete všechny, tak ve svém důsledku obližujete těm nejchudším, protože přijde ten okamžik, kdy na ty veřejné služby nebude dostatek peněz. A ty bohatí si je samozřejmě nějak někde pořídí, a ti chučí, ty nebudou mít šanci. Takže zadlužování není solidarita. Zadlužování je maximálně nakupování voličů od politiků, nakupování těch voličů, který, kterým nedojde že jsou nakupováni za své vlastní peníze na dluh, no ale takové činnosti se neříká solidarita, takové činnosti se říká politická korupce. A nebo populismus. A nebo populismus. A nebo. Mě to trošku mrzí od ze strany vlády, mluvili jsme už o tom mockrát, která, která říkala, že to činit nebude. Já si mi považovala za středopravicovou, středovou u vlády, vlád předchozích, které, které vedl do jisté míry Andrej, Andrej Babiš, tak tam se dalo čekat cokoliv, protože u něj nějaký program nehraje žádnou roli. Jak to, jak to ovšem... Tady je další argument, nebo další, další taková obezlička, a to je, a to je válka, válka na Ukrajině, nebo ten konflikt, na který se také vláda odvolává, že prostě nejde, nejde, nejde mít úspony nebo Racionální rozpočet, protože válka. Samozřejmě, že s tou válkou souvisí nějaké, nějaké výdaje. To určitě hmm. ano. Tak si řekněme, protože to je pravda, že každoročně, kdyby nebyla válka, kdyby nebyl COVID, kdyby nebyla energetická krize, tak každoročně máme zhruba 240-250 miliard, to znamená půl bilionu, nám chybí na to, abychom měli na své výdaje. Asi tak, jako když se rodina se 40 tisícovým příjmem nastěhuje do bytu, kde je 50 tisícový nájem. No, tak taková rodina si může půjčit na pračku, když se ta pračka porouchá, ale nemůže si dovolit každý měsíc platit o 10 000 vyšší nájem, než jsou její příjmy. V takové situaci je Česká republika. Takže z těch deficitů si odečtěte 250. To, jsou, to, je, to, jsou, to je deficit, který souvisí s populismem. A všechno nad těch 250 jsou oprávněné válečné výdaje. No, ale pak snadno se dostanete k tomu kolik bychom platili za válku, kdybychom neměli populismus. Nebylo by to 295, bylo by to zhruba 40 až 60. A ještě horší je ten střednědobý výhled, který sněmovna včera vzala na vědomí, to znamená vlastně vláda, vládě odsouhlasila, kde počítá s tím, že ještě v roce 25, v posledním roce vlády, Může mít vláda deficit 260 miliard. To znamená, v podstatě ta sněmovna říká, my jsme smířeni s tím, že s tím problémem rozdílu mezi pravidelnými příjmy a pravidelnými výdaji, které nesouvisí s válkou, tahle vláda nic neudělá. Ale to už je hrozná neodpovědnost. To si myslím, že jakkoliv musíme platit ty válečné výdaje, ty jsou v pořádku, ale ty odezní s tou mimořádnou situací. Ale ty pravidelné výdaje a příjmy, ty neodezní s tou mimořádnou situací. Ty je mohou odeznít jenom díky vládním opatřením, které sice teď minister Staňora nějaké slibuje, ale asi jim sám moc nevěří, když předkládá ten střednědobý výhled, kde se s nimi nepočítá který byl schválen s čestnými výjimkami, dokonce členů některých znám, členů. Znám několik čestných výjimek vládních poslanců, kterých si za to vážím, že pro ten střednědobý výhled nedokázali zvednout ruku. Já bych to také nedokázal. Mně se, mně se na celé té situaci ještě nelíbí jedna věc, a to je komunikace vlády s kritiky, dejme tomu. Já chápu, já chápu ty boje vláda opozice, ale my, třeba my dva, se tady snažíme rok, rok nějakým způsobem argumentovat věcně. A mě se dostává, když něco takové jako poznamenám, tak mě se dostává, no tebe platí Ed Babiš, ty jsi pro Putina, ty nech nechápeš souvislosti a už je to, už je to tak jako vulgární a těžko, těžko, se do té debaty vstupuje. Vy proč to vnímáte to taky? Protože já vidím, já vidím některé reakce na vaše, na vaše, příspěvky a je to, je to hrozné. Asi to souvisí prostě s tempem doby, mimořádnou situací a s tím, že málo kdo má trpělivost rozlišovat od stíny barev. Je spousta lidí, dojde do té diskuze černá-bílá. Já jsem se pokoušel několika lidem vysvětlovat, proč kritizuju rozpočtovou politiku Fialovy vlády. No, rozpočtují proto, že je úplně stejná jako rozpočtová politika Babišovy vlády a tu jsem také kritizoval. Já neumím říkat, že nás Babiš zadlužoval špatně a Petr Fiala nás teď zadlužuje dobře. Já jsem samozřejmě hrozně rád, že naším premiérem je Petr Fiala, ale to neznamená, že, jsem, že musím být také rád a tvrdit, že tu rozpočtovou politiku dělá dobře. Ne, dělá ji dramaticky špatně a je to obrovské riziko pro Českou republiku. A tohle často, zejména na sítích, už nikdo není ochoten rozlišit. Nelíbí se ti rozpočtová politika naší vlády, seš ruský troll. Nechceš mít na hradě komunistického rozvědčíka, seš ruský troll. prostě ty protiargumenty jsou často nesmyslné. Já jsem s tím smířen, dokonce to chápu. Ty lidé v podstatě argumentují jako ajťáci. Mluvil jste někdy s pravověrným ajťákem? Několik jich znám, Tam je to jedna nula, nic mezi tím. A, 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 lidé, kteří, určití lidé, kteří vstupují do těchto diskuzí, to mají úplně stejné. Černá, bílá, nic mezi s tím, ale život není černobílý. On má skutečně těch odstín barev mnoho. Já, jsem, já, já mám takový pocit, jako že to je, kdo není s námi, je proti nám, ale tak to vůbec, to vůbec není. <laughs> ano, přesně. Kdo není s námi, je proti nám, a tak to vůbec není. Prostě já myslím, že tady celá řada lidí, kteří jsou šťastní, že máme, díky taky obrovskému štěstí, uvědomme si, že milion těch lesů propadlo, že, že máme vládu, za kterou se v zahraničí nemusíme stydět, že máme vládu, jejíž premiér. Není trestně stíhaný, obžalovaný podvodník a bývalý stbák. To, to všechno je hrozné upřímně řečeno, štěstí. A já si to štěstí těsné, užívám těsné. a těsné. Ale to ještě neznamená, že když ta vláda dělá něco, o čem jsem bytostně přesvědčen a nejenom já, ale prostě desítky nezávislých ekonomů, Mezinárodní měnový fond těch, těch lidí a institucí, už je tady velmi mnoho, kteří jsou bytostně přesvědčeni, že vláda tu rozpočtovou politiku dělá špatně. No takže se budu tvářit, že to není pravda, protože tu vládu mám rád. Ano, já jí mám rád, ale tu rozpočtovou politiku dělá špatně. Já si, já nechci být teď nostalgický, ale vzpomínám si, vy jste v těch debat byl účasten taky na na podobně ostré debaty v 90. letech na jiná témata, ale mám pocit, že, ta, že ty diskuze byly kultivovanější. E, i, opravdu, opravdu ví, vím, že se, vím, že jsme se tehdy no, hádali, e, neříkám, že my dva, ale, ale byly spory o to, jestli ústavní zákon o navždy vyrovnáváme rozpočtu, ty ty debaty byly šílené, ale, ale vždycky to mělo nějakou kulturu, štávní. Já jsem přesvědčen, hmm. že to souvisí s technologiemi že, že prostě ta, ta kultura té diskuze hodně upadla s internetem. Mm. Je to o čase, o které musíte reagovat, když jste politik nebo novinář, tak prostě najednou nemáte den na rozmyšlenou. Musíte reagovat okamžitě. A tím pádem máte mnohem méně času na to si ten problém promyslet a máte také mnohem menší prostor ho podrobně vysvětlit. To znamená, vás to svádí v té argumentaci k tomu ajťácké, v té ajťácké komunikaci 1.0 černá bílá. Abyste to řekl rychle, abyste to řekl srozumitelně. No ale ona už to vlastně není pravda. Říkáte to jednoduše, říkáte to srozumitelně, ale vlastně už jste za hranicí, co je pravdivé. Já jsem dokonce, já jsem dokonce musel čelit takovým jako pravidelně opakujícím se útokům, když kritizuji vládu, vládu, Petra Fialy, asi ze stejných pozic jako vy, možná trošku vyhroceněji, tak přece jenom jsem v jiné pozici než vy, ale jsem pravidelně obviňován z toho, že, že pracuji v žoldu Andrej Babiše, tak jsem, tak jsem, tak jsem opravdu už si dal tu práci a zveřejnil jsem, v reakci na to jsem zveřejnil několik obálek, které Andrej Babišovi, jakože opravdu Andrej Babišovi nepatříme a je to takové jako unavné někdy. Ne? Já, já když si vzpomenu na svoje, když jsem byl aktivním politikem, na svoje portréty na vašich obálkách, tak mám, tak mám, pocit, že si žádný dnešní politik nemá na co stěžovat, že, že, v zásadě můžete se někomu nelíbit to, ano, ale měříte zhruba všem stejným metrem. A to jsme se dostali hodně daleko od té rozpočtové politiky. A to, to s tím souvisí. my jsme, my jsme dneska v situaci, když se k tomu vrátím, hmm. že opravdu ten deficit ze své větší části je způsoben populismem než mimořádnými událostmi. A ještě bych to pochopil na ten rok 23, ale už nejsem schopen pochopit ty plánované deficity na léta 24 a 25 na rok 24 plánuje vláda deficit 280 miliard, na rok 2025 deficit 260 miliard. A když ty její deficity sečteme, tak, tak jsme na milionu a čtvrt. Bilion. Na, bilionu a čtvrt. Což je absolutní rekord. To se nikdy nikomu nepovedlo. A větší část je způsobena populismem. A já svým kritikům si teď dovolím říct, já opravdu nejsem v pozici bývalého kolegy, který je strašně chytrý a ví, jak by se to mělo dělat. Já jsem v pozici zklamaného voliče. Zklamaného voliče, který volil heslo vítězných politických stran zastavíme hrozivé zadlužování. A teď zklamaně zírám na to, že ta vláda nás míní zadlužit o 50% víc, než se povedlo Babišově vládě. A to jsem myslel, že bude absolutní rekord na všechny léta příští. Takže to mě mrzí, vadí, už ztrácím víru, že s tím ta vláda něco udělá, ale nemůžu se s tím smířit a nemohu mlčet. Já mám ještě jednu teorii, vy říkáte populismus, já mám ještě jednu teorii, která by to taky mohla vysvětlit, ale která není o moc, moc optimističtější a to je že to je jistá slabost, protože ty kroky, které by vláda Petra, Petra Fialy měla udělat, bolí. Bolí je, musel by, musel by říznout asi do spoustu oborů, které, kde říct lidem, nebudete se mít tak dobře, jako se máte. Vy jste Staňura, když mluví mm. o tom svém slibu, tak Říká zcela pravdivou větu, že neexistuje nebolestivé řešení. Ano, těch řešení existuje celá řada a není žádná nebolestivé, protože někdo buď méně dostane, nebo někdo více zaplatí. A, ale je to jediná cesta k tomu, aby to nebolelo ještě více. A ta vláda k tomu buď tu odvahu sebere, čemuž já už moc nevěřím. Ale hrozně rád se nechá milé překvapit, nebo nesebere. A pak nás posune v tom čase k té kritické zdi, posune možná už za čáru nevratného rozvratu. No, já jsem, já jsem nad tím přemýšlel ve chvíli, kdy jsem viděl včera, včera to oznámení, že vláda zredukuje 800 úřednických míst tak jsem si říkal, že tam chybí mě jedna nula, dvě, nuly. ale je to, je to prostě... To je snad směšné, to je prostě, ta, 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 propaganda v tomhle smyslu je až urážlivá, tak jedná se o zrušení jednoho procenta, jednoho procenta úřednických míst. O tom bych snad ani nemluvil, to je v rámci statistické chyby. A, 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 ale na ten příští rok budeme mít o 7,9 tisíc zaměstnanců víc. O tom bych už mluvil, to jsou veliké peníze. A takhle bychom mohli pokračovat do nekonečna. Nezbývá teď, než počkat do jara na splnění toho slibu ministra financí, že předloží nějaké strukturální změny. Já budu velmi šťastný, když budu mile překvapen. No, tak si budeme společně. Těšíme se tímto na příště, no snad do lepší zprávy. Tak zase příště. Děkujeme.